Neser se s ním. Zábava v ty nehodě. Teď já, vole. Teďka zábava v ty nehodě. Ať stůj, vole. Ty vole, to testuje. Ale chvíli vydrží. Vraťoval tě přepadnou taky něco zadu. Jo. Římská perovka. Jo, dva na jedno. Hej, počkej, mě to stačilo. Hej, Tome, to jsem se fajně jebnul. Ty vole. Asi jo, no. Kam jedno stačilo. Do sebe. A do sebe, pánové. Kdo to vyhraje? My jsme jak ti rytíři v těch povádkách, jak si stoupnou proti svém mydliu, se dokud se nebude. Dej se do štítu, to je úplně hovno. To nemá smysl vlastně. No pěkný zuby v tom plechu, ale. Pěkně ti to zmasakroval. Tak jednou to musí být pokřtěné, ne? Poslední. Perličky z natáčení? Tak, bonus, bonus. Roman Viktor na cestách. Jednou šel dur. Ty vole, ty jsi fakt v té dělnické straně, jo. To víš, to je nacvičený už. Hej, dejte tam modrá barva z toho štítu? Je to možný. To jak jsme Dokud. Jak to není krev, tak Vrátě se to opře. To máš lepší. To víš, těch pár kilo navíc je rozeznat. Tome, to se s ním nesmí strát, to musíš takhle, víš? Tak pojď, jestli ještě přeskočíš. A to je blbej štít. To je blbej štít, no. No tak ty jde vzadu, ale... Možná v 40 jsem ukázal, že jsi jenom vyskočil na štít. Tak funíš. jo, kamaráde, a kdyby si věděl ještě, jak sere v autě, můžu ti říct, že bys ho nesl ani ve vozíku. Vozík mi rupl. Tak a proč nejezdíš na bioplyny?